Pátej pátý teda do typovačky i do predikce. No, cože? Třikrát plus pět, kámo, máme tady 30 spinů, kámo, co ti je? Pojď, detektíve. Ještě to mi neříkej, že se nedostaneš na nulu z 30 otoček, kámo, Ty tady můžeme nazbírat takový multiplír. No jasné, pojď to montovat od začátku. Devítku do třetího. No jasné, káčko do třetího, figurku, tu tam máme, paráda. Pojď do třetího, Ačko do třetího. Špatný, ale dobrý. Špatný, ale dobrý. Už máme krát čtyři. Pojď kámo. Tady máme potenciál jako svňokorper. Pojď Devítku do prvního, figurku do druhého. Škodica. Sbírejte multiplír kámo. Yes, krása. Špatný už. Hm. A už máme krát 6, 25 spinů ještě před náma. Nice, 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 nice. Je yes, super. Už máme krát 8, krása, krása, krát krás 9. Pojď, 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 kamaráde. Letka nás pojď tady postákat pořádně. To může dát úplně extrémní ránu teďka, no. Tam mega záleží, co, je, jestli, je, až se do, vyplní ten Sherlock, co tam propojí, no tam kdyby našel fakt nějakou pěknou otočku ty krásu, tak to bude hřežba. Ale neumírej hlavně kámo. Jej. Už máme krát 10 a ještě přes 20 spinů. Krása kámo, krása. Kvéčko do prvního. Škodíca, ale pěkný 60x na otočku. Aj, škoda, To to mělo pěkný cesty. Pojď dává výhry kámo, nabijem ten multiplier, pojď. Super. Já i tam není výhra, ale... A už máme krát 11, to vypadá, to vypadá docela hezky, no. Ale furt prostě musí něco propojit. Nice. Nice, nice. Kvěčko do třetího. Pěkný, devítky máme taky, krása, už máme krát 14. Ječko do prvního, pojď. Nice, kámo. Nice, nice. Ačko do třetího. Škodíce, ale máme tady Sherlocka krát 15 prvního, ještě nám zbývá 17 pinů. A už jsme skoro na nule, aspoň s tím bonusem. Ale vypadá vůbec špatně. Nice, kámo! Hezký, hezký, cože 450x na jednu otočku. Nazdárek, kámo! Co pak to tady máme přes litr bonus, přes 500 x už tady máme a 16 spinů krát 16 před náma. Tak to mi ho lehce povindá, kámo. A pojď tam něco propojit ještě. Watson krát 16, urvat květá, kámo, pojď. Krása. Aha, aha, yes. A pěkný symbol, pojď. Aj, ale nice, 3 kila, 150x jenom zakáčka. What, kámo? krát 17 už tady máme už tady máme skoro 8 nebo 750x panenko maria, hezký pojď ale ještě pojď kámo ještě něco propojit, 13 pinu krát 17, panenko maria dělej, neumírej no. teď, bum ho tam yes yes, yes, ječka máme taky nice figurku do druhého, pojď, já to nemáme, sakra, co chci, všechno, jaj, Sherlock, sbírej, krát 19, 1500, máme tady 751x teďka, hodně pěkný bonus. No, a je nazbírat oba dva ještě. A výhru, ať máme krát 20, šup, píc, jaj, šup, píc. Jaj kamo, ale dávej výhry, Pojď ještě. Pojď na 1000x, kámo. Nice. Nice, co pak to tady máme? Yes, kámo. Yes, máme tady 1000x. Máme tady 1000x a máme ještě 6 spinů krát 21. Masakr. Masakr, kámo. Pojď, vocne. Yes, celá linka. Pojď na dobrý symbol, kámo. Nice, ale 4 kila zase zakáčka. Co ti je kámo Co ti je, máme tady 1200x panenko Maria Pojď, ještě 5 spinů krát 22 Vyrvi to Ještě jednoho Sherlocka kámo Pojď Sherlocka krát 22 Ješišmara, netriggeruj mě, dej to tam Aha, figurky máme A Sherlocka vysun Vysun ho na mě Palenko Maria Detektive jo! Ja, ja. Dej ho tam. Krát 24, to je 24 ministerska ministerská. Krása, kámo. Krása. Další 3 kila. Je za jednu otočku. Tak to mi ho lehce dávej, co to tady máme. Už skoro 14 x Yes, Sherlock. Kámo, Sherlock krát 25. Tak teď to může úplně vyrvat květáky všem lidem světa. Pojď. Musíš, uh, detektiva. Yes. A ještě na kolence desítku. Škodíca. Káčka, kdo prvního? Jaj, káčko do prvního detektíve, prosím. Ty grázle, to by byla žampa jako svině. 27x27, celý linky káček, to by vyrval květák jako tohle. To je hodně škoda. To je hodně škoda, ale máme tady Brutu svin. Máme tady brutus nedalo to na moje PR, tady ale máme tady 1442X, Palenko Maria. Hodně hezký. No, no museli bychom dostat uh, víc, jak krát 11 teďka, no. Tady v tom nebo v tom dalším. Hezký kvéčko do prvního, pojď. Jaj, tak teď kvéčko do prvního. <laughs> Jaj, mega, škoda. Míšo, cože 15 korun ti to dalo ta sada. Jo. Devítku do prvního, škoda. Tak to je snad největší šmelina, co jsem viděl. A Míro, to jenom 60, jo? Maky není nic moc, ty krásko. Ale těch 15 to je teda extrém docela. Z dvou stovek tyho 15 korun. Na zdárek stando. To dneska se betáno hotovi... Jaj. Dneska se betáno hotovi nějak nechcete, jo. Hezký. Nice. Pojď devítku do prvního. Nice. Ječko do třetího. Figurku do druhého. Pěkný. Káčko do prvního. Ale fine, fine, fine. Máme tady krát jedenáct. Takže už bychom dnes měli dostat žádnou výhru, no. To bych řekl, že tady překonáme asi těch krát jedenáct člověče. Zdá se mi. 11 spinů krát 11 máme ještě. A tady to propojíme, takže tady budeme mít určitě víc. Tady už budeme mít určitě krát 12. Takže čtvrtý zatím nejlepší, no už jenom ten pátý pro jeho může překonat. Tvůj pátý, na který jsi vsázel. Ale bude to mít asi sakra těžké, už tady máme krát 13 a dalších 10 spinů ještě. Nice. Jeden Sherlock nám chybí. Krát 14. Mohlo by fajn, to Detektiv A jdeme na něj. Nebuď mrtvej, kámo. Nebuď mrtvej, hlavně něco propoj. Yes, yes, yes. To bude hezké. Nice, 400 x na motočku. Na zdárek, takhle to má vypadat. Šerločídlo, krása. Krása, krása. Devítku do prvního. Nice. Káčko nemáme. Vysuňo. Jaj. Ale pěkné. Už tady máme skoro 300x. Uh, skoro 600x. krát 17. Pojď, hezké, pojď, draku, ale. Ječko do třetího. Škodíce a ty krát, co to je hezké multiplí rušno. Na to, že máme ještě 6 spinů. Kež by tam něco propojil ještě. Ale máme tady 600x teďka. Pěkný. Káčko do třetího. Hezké. Ječko do prvního. Desítku do prvního. Škodíce. Škodíce, škodíce. Krát 20 tady máme. Ty krásko, pojď něco propojit. Po detektive. Aj, aj, aj. Tak vocna na krát 20 aspoň ještě seber. Pojď, způsob to. Vysuň ho. Jaj, to je Sherlock, kámo, ne, ne. Dej tam aspoň jednoho ještě, pojď. Jo. 21 Yes. Tak máme ho, sice v něm nemusí nic být, ale máme ještě voc na krát 21. Pojď do nás, prosím, propoj to. Hezký. Krásný cesty, ty kráso, pojď. Já, ja, já ja, tak má. Nice! Nice, ale nejlepší symbol nám to tam řízlo. 420 a ještě přes 200x na poslední otočku. Tak to je mega jízda. Tak tady máme skoro 900x Máme tady skoro 900 x win. Nice, cože? Po druhé dneska, lidi! Jdem se na to podívat, pojď do nás, detektíve. Sakra, zlatý dáreček se na mě přišel podívat, pojď nám něco pošlehat. Pošlehat. cash by kámo, cash by to nebylo jenom hezký číslo, já se obávám, že teď to bude no, protože předtím to dalo ráno. Ale cash by ne, draku, cash by ne. Ale jady, já si myslím, že jo, ale furt jako budeme doufat, že ne. Budeme doufat, že ne, že to tady něco zvládne. No, teďka pojď, teď máš hezký cesty. Fajné, ječko do třetího. Fajné. Tyjo, ty kvečka to by byla řežba. Nice. Devítky už nic, prsteny super. Ječko do druhého nebo figurku. Škoda, ale cože? Máme už krát 8, hej. Tak, ale pojď prosím, kámo. Ránicu. Pojď ránicu do kapsice. Sakra. Oj. Bude hezký cesty zrovna. Nice, prsten do druhého. Aj. Ale máme už Sherlocka krát 9. A jasný kesí, čágo, čágo, díky za podporu, měj se hezky. No, tak to je hodně slabý. Aj, 20 peněz, když máme kráde 10, takže jsme tam měli jednu x výhru. Ajajaj, aj, aj, pojď kámo. Ne, to budu z deadspin jenom, viď Ne Pojď. No, devítku do druhého. Aj, ale máme dalšího Sherlocka. Uh, Hermelus 37500. Zlomuj to stejně jako rubinu. Hezký. Mhm, desítku do třetího. Škoda. Ale máme voc na 13 a zbývá nám 15 otoček ještě. No. Ale pojď kámo, a nějaký lepší symbol. Já, ale pěkný, máme tady 120x jenom za káčka ty kráso, kdyby to tam dalo něco lepšího, tak by to bylo šleho. Ale máme tady kilo plus a 14 pinů krát 14 ještě. Nice. Devítku do prvního. Nice. Pojď kámo. Pěkný. Pěkný, pěkný další Watson, máme už krát 16. Pojď draku, ale 14 otoček, nedělej. Propojujem. Propojujem detektive. Není ono. No, neumírej. Neumírej, kamo. Deset spinů ještě. Pod něco propojit. A jasný, když si vždyť kamo, streamuju každý den po osma. Nice. Nice. Ječko do druhého, desítku do prvního figurku, škodíca. Máme krát 19, máme tady vocna. Krát 19 a ještě 9 spinů, už tady máme 3 kila plus. Pěkný. Ještě dej, nakonec. Yes. Pěkný, pěkný. 150x za figurky a dalších 5 spinů. Wow! Kámo, tak to už máme 35 spinů dohromady. Co ti je? Prosím, prosím, máme krát 20. Pane bože, 14 pinů krát 20, co ti je? Hej, pojď. Komo? Prosím. Nice. Ječka máme, super. Super, kvečko do prvního. Káčko, nice. Ječka máme taky. Nice, kámo, krát 24. Krása, krása, kámo. Prosím. Prosím, propojit něco drsného. Už tady máme skoro 500x bonus a máme Sherlocka krát 24. Kámo, prosím, prosím, prosím. Ne, takový pšouk zas. Desítku do prvního, udělej to. Kamo, 14 korun, když to bylo krát 24, pane bože. Jaj. Tak tohle mám mega škoda. Je. Mega škoda. Propoješ něco, co ti je? Takový multiplier, ty kráso. Yes, to je ončo. Pojď. Škoda. Ale aspoň vocno ještě. Vocem krát 26, pojď. Yes? Ale propoj tam něco, prosím, za Sherlocka. Kamo! To si, to zná není možný. Hej. Yes? Ale prostě vovat. Ach jo. Pojď, kámo, takový setup, pane bože. No, desítku do prvního, dělej. Desítku, prosím. Ty kámo! Oh. Tenhle pojď, už tam máme skoro krát třicet. Co ti je? no to je masakr takovej setup a my nebudeme mít ani ani spůky z toho co jsme měli předtím no to je jízda ale jako pěkný bonus že jo máme tady skoro 600x takže paráda nice tak tady máme na 29 na poslední spin hej nic si nepropojil kámo dej tam něco normálního yes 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 a pěkný. Yes. Nice. Tak tady máme 230x na poslední spin a jedeme dalej Kvečko do druhého. Škodíca. Tak tady máme 270x skoro na poslední otočku. A celkově tady máme skoro 850x bonus. Takže hodně nice. Hodně nice. Jako ten setup byl de facto na 1000x, ale... Co si budu stěžovat, jako máme tady krásný bonus, takže co by ne.